No hele, nejdřív je ta cílovka a potom z toho může být komunita, jo? Protože s čím se myslím, že dělá spousta lidí chybu, že se snaží zavděčit úplně všem. Jo? Ať už je to nějaký produkt nebo služba, tak si řekneš, to je pro všechny. Jo, ono jako možná jo, ale jako těžko to stejně budeš o tom vyprávět svojí babičce, jako kámošům v hospodě. Jo? Ten jazyk asi zvolíš trošičku jiný, pravděpodobně. Možná ne, možná s váma babička chodí taky do hospody na pivo, jo? Ale většinou se to moc neděje. A zase, kdyby si přišel se svýma kámošema na pivo a řekl, chlapci, mám pro vás skvělý, úžasný produkt, no tak na tebe budou koukat divně, ne? Jo? Takže tam ten jazyk je dost jako důležitý. A já v tomhle hodně těžím z nějaký své rádiové zkušenosti, protože jsem předtím dělala hodně dlouho v rádiu, kde prostě musíš mluvit jako tvoji posluchači. A tam si věděl prostě, kdo tě poslouchá, proč ti to řekl nějaký tvůj šéf. Ale je dobrý o tom přemýšlet, co ty lidi řeší, o čem se baví. Já vlastně takhle přistupuji i k té komunikaci v kouli, jo? Proto je pro mě třeba strašně důležitý tam fakt jako reálně bejt, jo? Chodím tam cvičit každý den, nenápadně poslouchám všechny, o čem se baví holky, v gymu, o čem se baví všichni. A třeba když byl teďka lockdown, tak to pro mě bylo strašně těžký, jo? Že jsem kolikrát si říkala, to jo, píšu to vlastně dobře, ještě to kopy, nebo dělám to správně, tu kreativu, jako mluví tak vůbec lidi, zajímá je to, protože jsem najednou vůbec neměla ten kontakt. Jo? My se snažíme celou dobu se s těma lidma bavit tak, jak oni by to čekali, nebo jak oni sami se baví, ale i do té míry, že třeba nás zajímá, na co se koukají za filmy, jakou mají rádi muziku, z čeho si dělají srandu, co jim vadí, nebo co jim nevadí, co mají rádi a podobně. Jo. Čímž pádem se postupem času, teď mluvím o té kamenné kouli, utvořila ta komunita vlastně strašně homogenní, jo, že ty tam přijdeš a pokud tam nepatříš, nebo seš úplně jako z jiný sociální bubliny, dejme tomu, tak se tam pravděpodobně nebudeš cítit dobře. Jo, protože nebudeš možná vědět proč, ale prostě bude to divný. Jo, jako kdyby, já nevím, fotbalista prostě přišel na přednášku z filozofie. Jako nechci podceňovat fotbalisty, ale je to prostě trošičku jiná jako skupina. Jo. Na druhou stranu, tím, jako že my v té komunikaci jsme docela přímočarí, tak ten člověk asi nebude jako z toho jako překvapený, jak se tam spolu bavíme, jaký máme vtípky a podobně. Takže naopak se tam budeš cítit instantně dobře, většinou. Jo? Nebo jako já jsem vždycky strašně ráda, když mi lidi říkají, že na tom nejvíc cení to, že tam prostě přijdou a připadají si fajn, i když předtím měli třeba nějakou blbou zkušenost jako z nějakého gymu, že na ně lidi blbě koukají, nebo trenéři, že jsou prostě nepříjemní. Jo? To u nás prostě není. No a tohle to jsme se snažili přesunout právě i teďka do toho online, ale ještě udělám teďka ten krok zpátky, když jsme mluvili o té komunitě, jak nás supportla při Hit-Hitu, tak jo, to jako já fakt jsem přesvědčená, že nebýt toho, že jsme kolem sebe měli tu komunitu, tak by ten Hit-Hit prostě neměl takový úspěch.